Samozřejmě total úlet, ale krásný. Jo, to vidím. Já jsem to právě nehrála nikdy zatím, takže jsem na to zvědavá. Takže, co se týče Samorostu, tak se jedná o záležitost, nebo respektive sérii, kterou jsem nehrála vůbec. První věc, co jsem hrála od Amanita Design, byla podle mě Botanicula a vlastně o těch dalších věcech jsem moc nevěděla tehdy ještě. Jedničku jsem chorobně odkládala, vlastně celou tu sérii až do nedávna, kdy jsem ji nakonec teda koupila celou. S tím, že jednička by na Steamu teďka měla být, tady píšou rok 2021, ale ve skutečnosti vyšla, myslím, 2003 v prohlížeči a na PC-čku v roce 2006. OK. No a teďka v roce 2021 vychází nějaká její jakože vylepšená verze, která je zdarma. Takže pokud jste nehráli Samorosta nebo byste se na něho chtěli navnadit, můžete si ho zahrát takhle přímo na Steamu. S tím, že pak vznikla ještě dvojka, trojka, Machinarium a spousta dalších věcí jako Happy Game, Chuchel, neboli Chachl. Ještě ty Pilgrimsmaj a pak Creeks vyšlo, a když to je takové bokem trošku. Takže se na to vrhnem. Vůbec vlastně nevím, na jak dlouho ta jednička vyjde. Asi to bude hodně individuální, co se týče toho, jak je hráč všímavý, jak mu to docvakne nebo nedocvakne. Nevím, jestli jsou ty hádanky nějak logické nebo je to spíš nelogické, ale nechám se překvapit. Tak mrknem na Samorosta. A vůbec nevím, co obnáší ta vylepšená verze. Předpokládám, že lepší rozlišení a všechno, ale nevím, jak po obsahové stránce, jestli to nějak rozšiřovali nebo to vůbec netuším. Co máme pod hvězdičkou? Vývojáře, výborně. Jo, tady to píšou dokonce. 2003 Amanita Design, no. A tohle je remaster teda z 21, jasně. Tak a jako můžu rovnou hrát, jo? Nechcete říct? Nebo kam čumíš? Oh no! Co se děje? Ježišmarja. A je. Co jsme zahlédli? Aha. To asi není dobrý. Můžeme se tomu nějak bránit? Ajajaj. To nevypadá dobře. Aha, berem roha, dobře. A tady se inspiroval pan Mikýř samozřejmě. Polokonzerva. Kam letíme? Jdem se to snažit nějak zastavit, nebo... Tyhle hry tohoto typu mě hrozně baví. Co to je za pána? Co si tady chilluje? Aha, to budeme asi muset nějak odemknout. Dobrý den. No, dej si ještě. Ještě si dej. Tak asi nic, no. A kde jsou já? Já jsem tady někde... Co to? Už máš dost? No, jenže to mi prd pomůže. Jo, on to doto. On to dojel, takže mu bude možná muset nějaký matroš sehnat. Tady jsou různí chlapci, něco tam jako trhají. Kam jdeš? Co si to dovoluješ? Já možná budu muset v nějakým správným pořadí je jako naklikat. Jenže tady někdo další nikam nejde. Takže Samorost je Armagedon, ano. No tenhle jako vyráží. Jo, počkej, nemůžu tohle nějak ovlivnit. Nepůjdeš teď doleva, nepůjdeš. Ježiš. A toto je co? Jo, to se dá natáhnout. Jo, to je lanovka nějaká, okej. Okay. Můžete ji někdo zprovoznit, prosím? Tenhle jediný kamarád někam odchází. Ty už si nedáš, viď? Jo, on to odemkne tímhle, okej. Okay. Nejde to, nebo? Jo, jde to. A já vyjedu teď nahoru? Jo, vypadá... Jo, my jdem lyžovat, super. Lyžovat v zelení, proč ne? Vůbec to nevypadá jako život ohrožující věc.
Doufám, že tě teď nesejmu hlavně. Dobrý, jejda. možná sebe sejmu. Co to je? Oni zpívají? To je zajímavé. Odšování, ne. Můžu tady něco dělat? Oni tady rybaří. Co rybaříš? Rybičku. Co jiného, že? Má radost. Zatopil si, uvaří si rybičku asi. Jašťurky jdou. Jejda. To jsem měla dělat. Chuděry nemůžou vylézt. Aha. A je. To nedoskočíš, viď, na ptáka. Jejda, ona spadla. Co dělejte s tím? Co se to tady stalo? Ona skočí prostě, no. Ptáku, necháš to? Teď jako asi letí níž, no, přesně tak. Nebo ta ryba nám pomůže. Kam letíme, nahoru, nebo zas někam do háje? OK. Hup, přesně. Nezlomím to, nebo tak něco? Co to je za šnečka? Tady někdo mrká? Se mi to. Oj, se mi to asi zdá. Můžu s tím něco udělat? Tuto lanko někde nahodit, napnout? Zatím to nevypadá. No ahoj, no. A ty kokos, vůbec nevím, co máme dělat. Jo, takhle. Zajímavé. Dobře. A mám teď jako s tím odjet? No, to už nejde totiž. Včeličky? Jak to? Někdo to ozvučil ústy, to se mi líbí. Samozřejmě mě to vůbec nepřekvapuje. Žebřík! Co to je za naháče? S žárovkou na hlavě? Dobře. Tak děkujeme. Asi. No ahoj, bych s tím něco udělat. Rožnu to takhle, jo. A napnu to, OK. A rozjedu to. Dobrá. Jednou hrál jeden díl Cordus, to byla hrozná sranda, jak zpíval. Můžu si nastoupit? Tak kam pak jedeme? Dolů. Aha, já myslela, že půjdeme doleva zase. Tak ne, no. Díky za odvoz. Jo. Yeah. Pan Sova? Taková ty reálné oči. Lidské respektive, tak. Vylezeš? Asi jsme se zasekli, že? To je blbé. Jesus. Mají zajímavé grafické výjevy takhle na začátku. Tak nějakou jinou, nebo o co ti jde? To je kolibřík? Čau, domíku. Doki. To je za červíky tady. Probuchu. Dá se to chytit? Jo, dá. Aha, ptáček šel pro červíka. Dobře. Sovo, nespi, blbá sovo. Vzal jsi z červíka, nebo jak to s tebou dopadlo? Tam běž pro dalšího. Sežralo. Možná je vyžerem asi, co? Pro jistotu. Kde byl ten poslední? Tady. Vývojaři se tam zvětšnili. Nemám potuchy. Je to dost pravděpodobné. Nebo nějací příbuzní, možná rodiní. Je potřeba pomoct tou větví tady. Ahoj, ptáčku. Přišel ses podívat na tyto výjevy zvláštní. Aha.
Už dobrý? Halp. Sovo, vzbuď se, hraje hudba. Tak. Tím ocasem to přendala. Podle mě musíme zbudit sovu. Nice. Hodná sova. Tak, výborně. Tak to bylo dobrý, no. Prostě dohoupej se, pomoc. Co ty jsi za zvíře? Mravenec tady leze. Ještě nemůžu asi vylézt, co? Pomůžeš mi? Co to je tady za barák? Za rozvodnu. Oj. To neotevřu. Mravenečník, ale nějaký strašně dlouhý ten ocásek mi přišlo. Můžu tady něco chytit? Šmaria, dobrou chuť. No já tím ty mravence k němu vlastně pošlu, to chápu. Samorost je total úlet, ale krásný. Jo, to vidím. Ty debile, kam jdeš? Umřeš. Pomoc. Aha, houby. Tak nic, no. Messi, mám tady pomoct mravenci. Papagáju, co pak se děje? Pomoc, otvor tě někdo. Já s tím mravenečníkem nic nezmůžu. Nevidím úplně interakci další. Je to trošku matoucí v té grafice. Jak tam je zakomponovaná nějaká technická budova, asi hodně brali inspiraci v okolí. Jo, no. No, jako nažer se, viď, ale nevím, kam dál. Zatím mi nic nepomohlo tady teda. Tohle bych potřeba otevřít, si myslím, jako možná. Houbičky mi nepomohly. Já odejít. Jo, počkej, tady můžu něco. Jo, tak já už můžu odejít. Pojď na houbu. Jdeš na houbu? Vylez. Tak, no vidíš. Šmankote. A myslíte, že on by mě sežral, kdybych šla kolem, nebo? Proč tady? Ne! Ano, tak tady máme odpověď, dík. Proto musíme využít. Ale ne mě, mravence jsi tam měl teď. Probůh. Tak já počkám, až zažereš medvěda, no přesně. Mravence. Mě dostává, že ty zvuky dělali pusou, přesně. Jo, jo, jo. Tak výborně, teď můžu jít. Les, les, les. Vítečně. A teď nevím, jestli to otevřeš teda. A. Asi špatně, ne? Když je to červené. My neznáme kombinaci. Nebo? To je blbé. Pšt. Jestli ta kombinace nebudou ty houby, jakože, ale... Úplně v tom nevidím tu logiku. Že by to bylo jako takhle třeba. Ne. Na dveřích je. Jo, aha, to mě nenapadlo. Vlastně ano. A je, je, přesně, taky bych to tak řekla. A je, je. Dobrý den. Dobře. Tady přidávám. Což nevím, zda je dobrý nápad vlastně. To na tom maximu. Tohle se možná dá nějak otevřít. Zajímavé kulisy.
Myslíte, že to nějak fotili a dávali dohromady někde v nějakým grafickým programu asi, jo, že? Nebo sledoval někdo z vás tehdy nějaký, já nevím, vývojářský deník nebo nějaké informace k vývoji? Asi jsem si tehdy kupoval Score, ale že bych si pamatoval recenzi na tohle, to ne. Asi se tomu věnovali třeba v tom, v retru, jakože teď, v Retro Nation, tak. Osobo. Se bojíte mi. No přesně. Hlavně ona to nevidí v noci, dobrý, teda ve tmě. Jo, tady je Q50, aha. Tak když dám 50, a co to udělá? Takže mně přijde, že to nic nedělá. Nemám to jako trefit do toho, kdy ono to samo? Ne, nevím. Jo, teďka vyjede žebřík, OK. Můžeš to jít otevřít nějak? Halo. Dělej, nestihneš to. Ano? Měníme kurz? Možná ano. Juhu. Jak se teď dostaneš domů? Ježišmarja. No a tak dobré, smáknul jsi to. Šikovnej. Šikovnej chlapec. Ale tím raketkou, dobré, já myslím, že už že není pojízdná totiž úplně. A co teď? Přijde jiná hrozba. Juhu. To je všechno, jo? Já jsem si to myslela, že to bude takové kratoučké, no. Tak to je zajímavý. Jo, to je pěkný. To je pěkná věc. Tak jo, tak to byla asi, to bylo všechno. To byla asi teda samorost jedna. Je to fakt to takhle končí rychle, jo? Nebo teda rychle, jakože. Je to opravdu na, já nevím, kolik jsem hrála. To tam mi to tady nepíše. Asi jo, vypadá to, že lidi to hráli čtvrt hoďky a podobně. Tak jo, tak to byl samorost jedna.